Bruslavský klub Příbram pořádá pravidelně od září do března kurzy bruslení pro děti od 3 let. Dvakrát týdně se plocha zimního stadionu zaplní zhruba 40 dětmi různého věku, které se plně snaží naučit takzvané buřtíky, vozíčky, dřepy, koloběžky, obloučky, housky, stromečky. A ve finále si umí celkem slušně zabruslit. Bruslařský klub Příbram si z řad absolventů vybírá nové členy do svého klubu. Máte-li zájem o zapojení do bruslařského klubu Příbram, přihlašte se na telefonním čísle 777 176 555.